Máte rádi tanec? Já ano. A tak bych vás teď moc ráda pozvala do Zbrusunové tančírny. Já jsem přesvědčená o tom, že rokem 2013 docela určitě všichni úspěšně protančíme. Třináctka je totiž, pozor, šťastné číslo. Skládá se z jedničky, která nám nese ctižádostivost a samostatnost, a z trojky, ta nás činí společenskými a duševně bystrými. Já jsem teď na večírku, kde jsou samé jedničky a samé špičky. Všichni se sešli na takovém roztančeném večírku. Atmosféra večírku mne okamžitě pohltila. A taky jsem si báječně popovídala s kolegy z branže. Třeba s Markem Ebenem. Ten není na večírcích tak častým hostem, a tak mne setkání s ním velmi potěšilo. Marku, myslíš si, že bys mohl být někdy profesionálním tanečníkem? No, teď jsem to tu říkal, že vlastně tenhle večer já tady vůbec nemoderuji, jen tančím. Říkal jsem si, počátek nové kariéry, nechám toho moderování a už se budu jenom věnovat tanci. Napadlo tě to někdy? Ne, pro boha. Upadl jsi někdy na parketu? Sklouzl jsi někdy? To bych řekl, že ne. Asi jsem měl štěstí. Taky jsem vyspovídala jeho současnou taneční partnerku Terezu Kostkovou. Teresko, my jsme spolu studovali herectví. Napadlo by tě tehdy, že budeš tančit? No, nenapadlo by mě, že budu tančit takhle veřejně. Já jsem tančila strašně ráda, no, už od svých 5 let. Ale ten párový mě, jak si míjel, výma taneční. Takže vlastně by mě možná napadlo, že někde budu se nějak kroutit, že použiju nějak tu lásku k pohybu. Ale že budu tančit ve dvojici, veřejně a s Markem, to mě fakt nenapadlo. Jitko, já si myslím, že při tvojí práci si tanec určitě hodněkrát využila. A když jsi se vdala za tanečníka, změnilo se něco? Musíš teď tančit víc? Protože máme malinkou dceru, 11-měsíční, tak tančím o něco míň. Ale hrozně se na to těšíme, že fakt budeme chodit tančit, jen co to trošku půjde, až přestanu kojit konečně. Šarmantním moderátorem večera byl spolu s Jitkou Čvančarovou Ondřej Brzobohatý. Tančíte rád? Já se strašně rád na tanec dívám. A tančím rád jen pomalé tance, kterých jsem si jistý. No, nevládnu tím tělem tolik, jak bych si přál třeba vládnout. Mám takový malý přání se v tom trošku zdokonalit, ale jenom tak, spíš abych nějak uspokojil mámu, která si vždycky přála, abych uměl tancovat, jí se to vždycky hrozně líbilo. Já osobně jsem se naučila tančit v klasických tanečních. Jestli pak tam zavítali i naše celebrity? Koho byste typovali, že tam pilně chodil, a kdo se tomu úporně vyhýbal? Chodil jsem do klasických tanečních. Pamatuju si z toho to, že vlastně nás nezajímaly ty kroky a takhle. Šlo nám o to vždycky ulovit nějakou tu hezkou holku, být u ní první, když se řeklo, pánové, zadejte se, doklouzat se k ní a pak vlastně jít do toho parku za tu ruku a koupit to levný víno a tam s nima trávit čas. No já jsem právě, že do tanečních nechodil, já jsem chyběl, mě to přišlo strašně trapný tam chodit. Já jsem tehdy měl první děvče a chodil jsem do tanečních s prvním děvčetem, což značně usnadňovalo ten proces. Takže si jí mohl vzít do náruče beztrestně? No, za prvý, za druhý jsme nemuseli hledat každý nějakého zoufalce z protější řady, kterého jsme nikdy neviděli. Že? Takže no, v tomto směru, já jak jsem stydlivý, tak mě to vyhovovalo. Chodil jsem velmi nerad do tanečních mládí. Proč nerad? No, nerad jsem tam chodil, protože já na ty společenské akce jsem nikdy moc nebyl a teď tam jsme všichni museli chodit v obleku a chovat se a bylo to takový to bylo strojený, tak jsme radši chodili k výčepu tam dozadu na pivo. A jak lehkým tanečním krokem vstoupí známé osobnosti do roku 2013? No, to nevím, jestli zrovna protančím, ale já doufám, že jim dobře a šťastně propluju. Já mám pozitivní myšlení a myslím si, že dobře se ctí a s radostí hlavně. Myslíš, že se protančíme tím rokem 2013? No, spíš to vypadá, že se prokulháme, než že se protančíme. Tak já věřím, že to nebude tak hrozné, jak nám to média předestírají. Média to vždycky dělají trošku horší. A je 13 šťastné nebo nešťastné číslo?
je šťastné. Já si myslím, že to je tak nějak zvláštně zafixováno, že 13 je špatně, i když to má nějaký historický podtext, že to byl v podstatě smutný den, pátek 13., ale je to o tom, jaký si ho uděláte a jaký si ho v té hlavě nastavíte. Takže pak, když si řeknu, že 13 je vlastně super číslo, tak to tak bude. 13 z numerologického hlediska, sice nebo starotového, je to sice symbolika jako smrti, ale ona je měná jako zrození. Jako ukončení a zrod něčeho nového, takže já bych to brala jako zrod něčeho. Nádhera. Děkuju. Stejně jako tanec sám, i tahle společenská akce měla mnoho poloh. Hosté se smáli, tančili, tleskali, bavili se, povídali si. Žádné snobské úsměvy a strojené pózy. Já doufám, milí diváci, že i vy jste s námi nasáli trochu té krásné taneční atmosféry.